Hello, let me introduce myself, my name is Susana and I've been teaching English for more than 10 years. Dobrý den, jmenuji se Susana a angličtinu učím více než 10 let. Vyučuji například uh, kurzy zaměřené na obecnou angličtinu, obchodní angličtinu, zkouškovou angličtinu nebo třeba výuku dětí a, a to hlavně individuálně. A Při výuce se můžete těšit na autentické články, na zajímavá témata, na která můžeme potom konverzovat, nebo například rozbory gramatiky či slovní zásobu v kontextu. Potřebujete se připravit na mezinárodní zkoušky nebo na obchodní jednání, na prezentaci. Není problém, budu se na vás těšit při výuce. Thank you very much for your attention and have a nice day.